Já vás zdravím, jmenuji se Jimmy Caligor. Jsem z Marylandu, z Ameriky, narodil jsem se v Bostonu a pocházím z neslyšící rodiny, kde jsme neslyšící už po 7 generací. A teďka jsem v České republice na Fulbrightově stipendium a jsem velmi poctěn, že tady můžu být. A normálně v Americe učím na americké univerzitě, která se jmenuje Gallaudetova univerzita, kde učím neslyšící angličtinu. Ale o tom, o čem chci mluvit, je nová metoda pro výuku angličtiny, která se jmenuje Manipulative Visual Language. Vypadá to asi takhle. A ty znaky, které jste viděli, tak ty já používám proto, abych studentům dokázal ukázat, jak angličtina vypadá. Protože slyšící osoba vždycky slyší tu strukturu angličtiny podle toho, podle sluchu, protože si to pamatuje. Ale a jelikož to slyší znovu a znovu, ty stejné struktury, tak si to dobře zapamatuju. Nicméně pro studenty, kteří neslyší, tak tu strukturu potřebují především vidět. Takže proto používám tyhle koncepty a mám pocit, že to funguje opravdu velmi dobře a opravdu to můžu vidět a dokázat, jak děti, které se potřebují učit primárně vizuálně, tak tímhle systémem se zvládají lépe učit gramatiku angličtiny. A opravdu oni vypadají, jako když se osvojili nějaké kouzlo. A je to hlavně proto, že oni to vidí a hlavně i třeba s těma objekty můžou manipulovat. Tak to jsem vám chtěl říct. Děkuju.